promiňte, pane, směl bych zde poklidit? Nesmíte, mám práci. Počkat, pojďte sem. Službám? Býval jste často zamilován? Rekordně často, pane. A vy znáte se psaní milostných dopisů? Tak v tom jsem odborník. Tak se podívejte, zrovna tu píšu něco takového. Vidím, pane. Jenže každý začátek je těžký. Správně, ale po první stránce už jde všechno lehčej. Já nemám ani první větu. Jak mám oslovit dívku? Podle toho, jaká dívka to je? Vážná známost. Má to být žádost o ruku. Musíte si představit, že je to nejúžasnější dívka na světě. Jsem do ní šíleně zamilován a chci se jí z toho vyznat jako muž. Vy také? Ach tak. Musím si pospíšit, jinak mi ujde na prázdniny do Skotska. Já mezi tím odejdu z univerzity a nikdy se už neuvidíme. Ji, nebo žádnou, a ať myslím, jestli ji nedostanu. A co kdybyste to napsal? Jak to děláte ve škole? No, píšte to z učebnice. No, prasete. Tak dobře, udělejte si návrhy a dejte jí ten, co se vám bude líbit nejvíc. Výborně, to zkusím. Třeba takhle. Moje milovaná. No, příliš chladné. Možná. Drahá slečno Verdenová. Trochu chladné. Ano, to vůbec nic nevyjadřuje. Co kdybyste jí poslovil přesným jménem? Má drahá Kitty. Máte pravdu. To je ohromné. Teď už to pojede. Děkuji vám. Skvělý začátek. Má drahá Kitty. Má drahá Kitty. Dobře, a teď laskavě jděte a nechte mě být. Má drahá Kitty. Vrátíte si přát. S vámi nemluvím. Má drahá, má drahá Kitty. Má drahá Kitty. Poslyš! Jak to sem ještě jednou vlezete? To si ty, Charlie, co se děje? Promiň, Jacku, já můžu přijít jindy. Počkej, nikam nechoď. Myslel jsem, že je to bracet. Ten chlap mi ne a nedá pokoj, když tu píšu důležitý dopis. Odpusť dnes, nejsem ve své kůži. Já taky ne. A proč? Taky píšu dopis. No a komu? Slečně. No, když to musíš vědět, slečně z Pettigove. No a jak už jsi daleko? S tím dopisem? No, z začátku to šlo celá pěkně. Víš, člověk nechce být zdvořile chladný, ale ani ne příliš... Vášnivý. Ano, tak jsem začal. Má drahá Amy. No a pak jsem nevěděl, jak dál. Proto jdu za tebou, ty se v takových věcech vyznáš. No, abych pravdu řekl, tak v tom já jsem odborník. To jsem věděl. Ty tedy jsi zamilován do slečny z Pettigové a chceš vědět, můžeš-li doufat a zdali ona... Víš, ona pojede zítra s rodinou do Skotska. Aha, a ty s ní chceš před odjezdem ještě mluvit. To je ono. No tak to musíš psát něco jako... Má drahá Kitty. Ne Kitty, Amy. Ovšem, Amy, to se rozumí. Má nejdražší Amy. Nehněvejte se na mě, milovaná, že vás tak oslovuji, ale miluji vás tak horoucně, to se potrhne. Čeku, není to trochu opovážlivé? Ticho, tak vášnivě. Poslyš. Taky se potrhne, že se musím chopit pera a učinit Počkej, vám... Počkej, to jí nemůžeš psát jen tak. Co zase máš? No, mám tetu. No a co má být? Skoro každý z nás má tetu. Jenže já si myslím, že bych měl nejdřív požádat o dovolení. A tak? No tak jestli se chceš nejdřív ladit s tetičkou, no tak to s tím můžeme počkat až po prázdninách. Proč? No protože bude mít plno řečí, znáš přece tetičky. No právě, že neznám. Já jsem svou tetu ještě nikdy neviděl. To se mi na ní líbí. No, je vidět, že se do tvých věcí moc nepletla. Náhodou se o mě starala moc hezky. Když se dozvěděla, že jsem osiřel, poslala mě studovat do Eatonu a pak jsem do Oxfordu. A zrovna jsem od ní dostal dopis, že mě přijede dnes dopoledne naštívit a poobědvá se mnou. A ty vůbec neznáš? Ne. Odstěhovala se do Brazílie dřív, než jsem se narodil. A stala se tam sekretářkou nějakého bohatého Brazilce. Jmenoval se Don Pedro Dalvadores. A teď si představ, náhodou jsem narazil tuhle zprávu. Doňa Lucia Dalvadores, vdova po brazilském milionáři, která právě přijela do Londýna, je rodem Angličanka. Málo kdo by v této přívětivé ženě hledal finančního génia.
Svými skvělými spekulacemi si získala vděčnost svého zaměstnavatele, který na smrtelné noži nabídl ruku a dal se s ní oddat. No a co z toho? Jen to račti. Jím jediným příbuzným je synovec, který studuje v Oxfordu. Šťastný synovec. To jsem já, Jacku. Pro pána krále Charlie, to jsi ty. To je úplná senzace. A ona tu bude každou chvíli. Chodí mi naproti ke každému vlaku, ale ještě nepřijela. No přijede polední vlakem rovnou k obědu. To je mrzuté. Chtěl jsem jít dnes odpoledne na procházku s Amy. Taky si mohla vybrat jiný den. Charlie, já mám geniální nápad. Já to věděl, Jacku. Tak to hezky napiš. Aha, já to všechno opíšu. No počkej. Ten nápad mám pro sebe. Aha. A víš co? Pro nás oba. Ty vzdycháš po Amy, já jsem zamilován do Kitty. Opravdu, Jacku? Šíleně. Jak žít mě, tak nic nechytlo. Ani fotbal. Zrovna jsem jí chtěl psát, když jsi přišel. Tady je ten dopis. Má drahá Kitty. A jaký je ten nápad? No. To se budeme trápit s psaním. Místo toho uspořádáme oběd pro svou tetičku. A odpoledne čaj v zahradě a obě dívky sem pozveme. Dívky sem? No aby se seznámili s tvou tetou. Brasete! Myslíš, že přijdou? No a jak rádi. Proč myslíš? No proč myslíš, že ne? No. Vlastně myslím, že ano. No, tak nemyslí a piš pozvánku. My ty pošleme. Brasete! Drahá slečno Spettigová, brasete! Kde pořád jezdíte? Sežeňte rychle někoho, kdo odnese psaní do domu pana Spettiga. A prosím pana, dejte dál. A prosíme vás a slečnu Vernonovou, abyste nám prokázali tu čest. Tu čest. A poobědvali se mnou a s panem Česným. S panem Česným. Já zatím napíšu adresu. To nepíš, mrtáku. No, tak to překresli na obláček. Píš v jeho bytě, v koleji St. Old, v Oxfordu. V jednu hodinu. Slečna Spettigová. Slečna Spettigová. Tygová. Pozor, to píšu já. No takže nám sobláčku kape. Jak jsi říkal, že se tato jmenuje? Doňa Lucia Dalvadores. Čestným hostem bude moje teta Doňa. Jak říkáš? Doňa Lucia Dalvadores. Napiš to tam, se kterou bych vás rád seznámil. Čekám na vaši laskavou odpověď pod doručiteli tohoto dopisu. V hluboké úctě. Váš oddaný Charles Wiggen Puntík. Čeku, ty jsi genius. Taková příležitost, člověče. Oni pojedou za chvilku do Skotska. My se postihujeme z univerzity. Ale dneska je budeme mít pro sebe. Objednal jsem postička, pane. Výborně. Dejte mu tohle. Ať počká na odpověď. Prosím, pane. Takováhle věc se nedá vyřídit písemně. Ne. My jim dneska všechno vypovíme. Kdybys neměl tetu, nemohl bys nic povídat. A babka se mi začíná líbit. Prasete? Prosím. Oběd pro 5 osob. Pro kolik? Pro 5, čemu se divíte? No, bávám se, pane, že náš úvěr v kolejní kuchyni je již vyčerpán. To je zlé. Charlie, máš prachy? Nemám, děkuji. To je zlé. Prasete, dejte přinést 5 prvotřídních obědů z Banterovy restaurace. Promiňte, pane, ale Banterovi jsme také dlužní. Skoké. Dovol, Charlie, zas tě vyplatím, až dostanu svůj šek. Tady máte, prasete, a nedejte se ošidit. Tak pane, na tohle nám nikdo nepůjčí. To je jedno, prasete, zkrátka v jednu hodinu a ti na stole oběd pro 5 osob. Trochu krátká lhůta. Ukažte, co umíte, v jednu hodinu se musí obědvat, je to tak, Charlie?
Dobro, Jacku. Jacku, to jsou moje hodiny. Oh, odpust. Malý omyl. A jaké víno budu nalévat? Šampanské! Zdá se, že ne, pane. Vítá nám o málo. Hultuc tu lahví. Ne, pane, jsou zde 4 lahve šampanského a 1 lahev klaretu. Stačí. Mohl bych přísat, že jich tam bylo 6? A co? Co se hrajete? Ta lahev je otevřená už celý měsíc. To stačí, brasete. To jsou poměry. Ten chlap mi zpronevěřil 2 lahve. Můj sluha je zrovna takový. Všichni jsou takový. Poslouchej, po obědě provedeš tetičku po kapli a já zatím budu mít chvilku skyty pro sebe. To je chytře vymyšleno, Jacku, ale co bude se mnou, s Amy a s naší chvilkou pro sebe? Tetička nám bude hrozně překážet. Tak ona se nám dobře hodí jako záminka, abychom pozvali děvčata, ale sama o sobě bude hrozně obtížná. Promiň, na to jsem nespomněl. No, a co někoho pozvat, aby jí dělal společníka? Řekni koho? Co praseta? Vypadá úctíhodně. Můžeme ho představit jako univerzitního profesora. To je chytrý nápad, Jacku, ale... Ne, to by nešlo. Musí nám posluhovat u stolu. Pak tu máme... Kredního píla. To je moc velký sobec. Zanedbával by nám tetu. Aha, točil by se za našimi děvčaty. Už to mám. Bepse! Bepse pozveme! No, že nás to hned nenapadlo. Bepse čiperný mládenec a teta si s ním jistě užije legraci. Brasete! Brasete! Dojděte k lordu Frankfurtu Beberleyovi, vyřiďte mu naše úctivé poručení a požádejte ho, aby sem hned přišel. Řekněte, že je to velmi důležité. Prosím, pánové. A ať si pospíší. Ano, prosím. Nepsi bude hledět teci a my si budeme hledět děvčat. Když o něm tak mluvíme, nevšiml jsi s námi něco v poslední době? Od té doby, co se vrátil ze zdravotního pobytu na Riviéře? No, od té doby má prázdné kapsy. To dělá Monte Carlo. Ne, něco jiného. Já si myslím, že už to na něj taky sedlo. Alespoň několikrát se podřekl. Cože? Beps a zamilován. Hůř než my. Tím líp, aspoň bude vidět, jak nám je a tetičku k nám vůbec ani nepustí. Jeho lordská milost žádá zapomenutí, pane, ale nemůže přijít. Požádá oběd po své kolegy a máte mu půjčit několik lahví šampanského. Půjčit několik lahví šampaňského? Kou drzost jsem ještě neviděl. Brasete, prostřete pro 6 osob. Prosím, pane. Co dá? No to jdeme si pro něho. To je bezohlednost nám takhle kazit plány. Brasete, to šampaňské dejte k ledu. Počáli. Prosím, pane. Opět 1 hodinu pro 6 osob. Ach jo. Haló, Jacku. Haló, jsi tady? Brase? Brase, tak kde pak je pan Česny? Právě šel za vámi, mám ho ještě zastihnout? Ne, počkám, až se vrátí. Říkal jste mu to o tom šampaňské? Ovšem, pane. A co řekl? Řekl, že ještě nikdy neviděl takovou smůlu, pane. Potřebuje prý to šampaňské sám? Protivné. No. Pan Česný proto lituje, že na vám nemůže šampanským posloužit. Jo, jo, milé, poslyšte, brasete. Rozmyslel jsem si to. Nechtěl byste do stěnu pana Česný a ohlásit mi sem tady? Všem, pane, již běžím. Děkuji vám srdečně. Dobře mu tak. Nemá tu své šampanské. Lepsi, to jsme rádi, že jsi. Cháněli jsme tě. Chtěli jsme tě vidět. Tak si mě prohlédněte, jak vypadám. Krásně. Já věděl, že se vám budu líbit. Počkej, nepospíšej. Chtěl jsi s náma přece mluvit. Ale... Chtěl jsem si vypůjčit ten pár lahví šampaňského. A škoda. Měl jsem jich několik, ale ten darebák, braset. Můj slovo je zrovna takový. Počkej,
Nepospíchej tolik. Zůstaneš u nás na oběd. To nejde. Proč ne? Já mám teď hodinu. Tak na ní nechoď. Jsi přepracovaný. A už začínáš hubnout. Myslíš? Musíš u nás zůstat na oběd. Charlieově přijde na návštěvu tetička. Potřebujeme do společnosti hezkého, chytrého mládence, který rozumí legraci a dovede bavit dámu. Moje teta přijede, no? Jsi se na mě vzpomněli, že jo? To je od vás hezký. Bylo si líbit, myslíš? No, určitě. To je tvoje teta. No, moje teta? No, a jak se jmenuje? Doňa Lucia Dalvadores. Dej pokoj, to je s adresou, ne? Ne! Máš kovárné pepsi, nepustíme tě. Uvidíš, že Charlieova teta je rozkošná stará dáma. Stará dáma? Něco mladšího tam nemáte? Ano, dvě jiné dámy. Mladé? Ano. To by se mi spíš hodilo, kolik jsi říkal? Dvě. Aha, mladé dámy pro vás a stará paní pro mě, co? No a teď poslouchej, pepsi. Jde o něco vážného. A vím, vážnou starou paní, že jo? Můžeme ti přece důvěřovat. To bych prosil. Řekneme ti čistou pravdu. Na mou duši. Jsme zamilováni. Oba? Žáli taky? Tak ten vás dost líto. Kdyby jsi poznal naše dívky, neživil by se s námi. Pozvali jsme je na oběd. Požádali jste o ruku? No to je právě to. Ještě ne. A nás, Bepsi, ani trochu nechápeš. Myslíte? Tak já vám něco povím. Nevšimli jste si, jak jsem v poslední době zasmušilý? Ježi, a co ti je? Já nevím, ale mám pocit, že jsem také zamilován. To poznám. No. Rád bloudím o samotě a poslouchám, jak zpívají ptáčkové. Skládám básně. V noci nemůžu spát. Zkoušel jsem to zapít, ale bylo mi potom celý týden špatně. No, příznaky by se shodovaly, pověs nám všecko. Pamatujete, jak jsem tenkrát propadl? Chtěli tě zkoupat. Nemyslím posledně. Loni před prázdninami. Byl jsem z toho celý nesvůj, tak jsem si chtěl zastavit na Riviéru. V Monte Carlo jsem poznal anglického důstojníka. Jmenoval se Delahaye. Byl úplně na mizině. Prohrál v ruletě. Všechno, co měl, i věno své jediné dcery. Chudinka, nejhezčí dívka, jakou jsem kdy viděl. Její otec si to vzal tak sepřít, že spáchla sebevraždu. Prosím tě. Ale doktor, že ho nakonec zachránili, tak jsem za ním chodil do nemocnice hrát karty, aby ho trošku povzbudil. A jak to s ním dopadlo? No, nakonec ho přece jenom nezachránili. Umřel. No, a co se stalo s nejhezčí dívkou, jakou jsi kdy viděl? No, ztratila se mi. Když se ujela nějaká jihoameričanka a odvezla ji s sebou. Tolikrát jsem jí chtěl říct, že ji miluješ. Ale byla tak nešťastná. Že tě odvaha přešla. Vám se to směje. Vůbec ne, my tě chápeme a ty zas musíš mít pochopení pro nás. Odpověď je tady. Tak si zůstaneš u nás. Neblázni, Jacku, já mám něco na práci. A co? No něco stejně důležitého. Co je to? Mám zkoušku na ochotnické představení. Vidíš to, Charlie, ten kluk nám letos zase propadne. A nemám oblek, musel bych si pro něj poslat. A stejně už jsem slíbil, že budu hrát. No a co budeš hrát? No, že to musíš vědět. Dámu, starou dámu, to jsem prosím ještě nikdy nestal na jevišti. Podívej, Charlie, to je ta jeho hodina. A ještě si musím před zkouškou vystoušet kostým. Ježiš, zkoušej si, co chceš, ale tady. Kde máš ty hadry? V té krabici, co jsem tu nechal posledně. Prasete! Přineste z vedlejšího pokoje tu velkou krabici. Já si to odnesu kusíku. Já to říkám, Bepsi, ty nemáš kouskaci. Vám nic neschází, ale já jsem ztratil svoji dívku. Však ji zase najdeš. Napij se. Abys věděl, jak s tebou cítíme, připijme ji na zdraví, ať je kde je. Na zdraví příští Lady Vyprlivé, jak si říkal, že se jmenuje? Slečno Delahayová. Na zdraví slečně Delahayové. Vaše krabice, pane.
Děkuji, Brasete. Jsme velice láska. Děkuji. Nemáš dvou šily? Čarlí, nemáš dvou šily? To jsou hory. Brasete, půjčte mi laskavě dvou šily. Prosím, Pepsi. Máte, Brasete? A teď nám Pepsi předveď ten kostým. Pánové, s tím divadlem jsem ztratil spoustu času, ale příští rok se budu poctivě učit. Dámy přicházejí. Už! A tvoje ta tu ještě není. Honem uklízej! Co si počneme? Uklízej! Je na dál! Te tu omluvíme! Uveďte dámy, Brasete! Vítám vás, slečno Verdenová. Jak se daří? Vítám vás, slečno Spetigová. Těší nás, že jste přišli. Naopak, nás těší, že jste nás pozvali. Jak se máte, pane Česny? A vy, pane Vigeme? Nepřišli jsme příliš brzy, pane Vigeme. Na pozvánce nebylo napsáno, v kolik hodin. Jste nám vždycky vítány. Cože teta nejde? Tak, takhle tedy vypadá mládenecký byt. Tady pilně pracujete. No, ano, my se tu činíme, jak můžeme. Podívejte se, jakou máme krásnou vyhlídku. Podívejte. Co to bylo? No, posaďte se u nás. Naštívit, jinak bychom se s vámi nestačili ani rozloučit. Máte pravdu, striček nás odveze vždycky do Skotska, kde celé léto nevidíme živou duši. Smrtelně se tam nudíme. Proč to dělá? Nevím. Máte štěstí, že striček je odnes do Londýna, jinak by nás sem nepustil. Proč? Nevím, hlídá nás. A zvlášť Kitty. Ještě víc než vás? Ano, protože ona zdědí velké jmění. Ani seznámit se s nikým nemůžeme, protože se bojí. Čeho se bojí? Já nevím. Proč vás tak trápí? Protože sám je starý mládenec. Pane Vigeme, nemůžu se dočkat vaší tetičky. Kde vlastně je? Kde je moje teta? Já nevím. Co? Nevím a hlavně si něco chytrého vymysli. Tetička už je na cestě. Ona tu ještě není? Kitty, teta pana Vigema ještě nepřišla. Půjdeme si tedy ještě něco nakoupit a za chvilku se vrátíme. Naschledanou. Naschledanou. Jen se dozvěděli, že tu teta není. Už utíkají, jako by do nich střelil. Oni jsou úplně skandálně slušné. Nemluv, seber se a jeď na nádraží. Jak se tetka objeví, přivezeš jí sem. A já se zatím postarám o Bepse a budu hlídat. Jo, běž. Ale, Čeku, nehřeje ti na srdci, že jsi viděl dívku svých snů? Jož nežvaňou tíkej. Čeku, neměl bys nějaké spunky do vlasů? Ne. Nemohl bys si pro ně poslat sluhu? Když to musí být, vracete. Nemáš šiling? No nemám. Člověče, ty jsi většině dutý. No, vracete. Před chvíli jsem vám dal dva šilinky, půjčte mi laskavě jeden. Děkuji. Co máte? Kupte mi za 6 pence sponky do lasu, zbytek si můžete nechat od cesty. Děkuji vám.
Děku, to byly vaše dívky. No ano, a ježišo, proč se mezeš takhle oblečený, mohli tě vidět? Co pak jsem mohl vidět, že jsou tady? Pozor, někdo dá zmiz. Dál! Tati! Kluku! Kde se tu bere? To jsem v Londýně u advokáta. Při té příležitosti jsem zajel i za tebou. Chci si s tobou promluvit. A taky jsem ti přivezl tu měsíční šek. Jo, ty dobře vypadáš. Pane, to jsem jenom opálený po tolika letech v Indii. Skvěle vypadáš, Javko, mladík. Mladík? Kolik mi je? 50, ne? 51. No a ještě bys mohl s úspěchem dělat sňatkového podvodníka. No za to ty mi přijdeš nějaký starší, než já býval v tvých letech. Tím líp, aspoň spolu můžeme hovořit jako kamarádi stejného věku. No a taky si hned promluvíme. Tady je tvůj měsíční šek. Moc krát děkuju. A tady jsou tvé účty. Zaplatil jsem je. Víš, tati, člověk musí někdy kolegy pohostit. To se nám taky stávalo. No, tohle, kolik hlavy mě učuje? Tati, ten chlap mě musel natáhnout. To se mi taky stávalo, když jsem studoval. To nic, jenom se neomlouvej. Jsem s tebou spokojený. Zkoušky jsi udělal opravdu pěkně. Víš, Jacku, kde kupeš tyhle doutníky? Které? A tyhle. Opak, ať se nikdo diví tvým účtům. Nic na plat, budeš se muset trochu usadit. A hned se usadím. Víš dobře, že jsem zdědil rodinný titul. Měl bys ale vědět, že jsem podědil i rodinné dluhy. A ty jsou o moc větší, než jsem očekával. Zkrátka, prasknu na to všechny peníze, které jsem pro tebe v Indii nastřádal. Po několik příštích let budeme dost chudí. No tak to mám u starého specika prohráno. To tě ale nemusí trápit, mám pro tebe vyhlédle skvělé místečko. V Bengálsku. V Bengálsku? No a proč ne rovnou na Kamčatce? Tady jsou, prosím. Co? Spouky pro jeho milost. Jež jeho milost, tak mi vleze na záda. Já vidím, pane. Tati, mám nápad. Co, jaký? Nedalo by se to spravit bohatým sňatkem. Ne, ne, jsem rozhodně proti. Poslouchej, můj přítel, Charlie Wigan, máte tu. Je to vdova. Vdova? Milionářka. Milionářka! No a k tomu rozkošná žena. Přesto, Jacku, neradil bych ti, aby se zřenil jenom pro peníze. Ale já ne, tati. Ty! Ty uličníku, já se podruhý ženit nebudu. Pomalu, tati, rozmysli si to. Ta paní se jmenuje Doña Lucia del Vadores a má tu s námi dnes obědvat. Ne, ne, ne. Počkej, kde máš své věci? No, v hotelu. A máš s sebou svou parádní uniformu? Složenou z kufru a posypanou naftalínem. Naftalínem? Nezbarvujete náhodou textil do růžova? O tom jsem nic neslyšel. No tak ji vybal a v jednu hodinu přijď k obědu vyparáděný jako na přehlídku. Ty uličníku. No ale na oběd přijdeš. To je Charlie Wigan. Charlie, to je můj otec. Její synovec. Moc milý hoch. Ty tati běž, v jednu tě čekáme. Chceš, Děku, přijď radši ty ke mně, poobědváme spolu. Neukvap se, tati. Nejdřív si ji prohlédni. No dobrá, prohlédnu si. Naschledanou v jednu. Naschledanou, pane Wighame. Ruku líbám. Naschledanou, Márinci. Řekni, co blázníš? Řeši si tohle. Zdrzená obchodem, stop, necekejte mě, stop. Lucia del Vadores. Má poklona! Nepřijede! No musí přijet! Běž, telegrafuj, telefonuj! Zbytečně pozdě! No ale děvčata tu nezůstanou bez tety. Co si počneme? Nešlo by pozvat paní správcovou. Ty starou škatuli! Co budeme dělat? Můžou, děku. Haló, děku. Pojďte se na mě podívat. Co chceš? Zázrak, Charlie, hotový zázrak! Ne? Vedle, v ložnici, když to tam je.
Kdo by tam byl B? Ale žádný B, tvoje teta. Moje teta? Jediná teta, kterou máš k dispozici. Musíš se s ní spokojit. Depsi, ukaž se. Co tomu říkáte? Úplná senzace. Kdo je to? Děvčata. Děvčata? No, a Charlieova teta nepřijede. Je, to je škoda. Tak já to zase cítím. No, ani nápad. Ty musíš být Charlieova teta. Prasete, uveďte dámy. Aby jsi zůstane. Charlieova teta. Jsme rádi, že už jste se vrátili. Trochu jsme se zdrželi. Amy ještě chtěla koupit kytici pro Charlieovu tetu. Kde je vaše tetička, pane Vikeme, už přijela? Tady je. Dovolte, doňu Lucie, abych vám představil slečnu Spetigovou a slečnu Verdenovou. Doňa Lucia, Dalvadores. Mluv, člověče, řekni něco. Pak se máte, miláčkové. Děkujeme, už jsme se na vás těšili. A přinesli jsme vám malou kytičku. Děkuji. To je od vás velmi přednostu, milé. Neunavila vás cesta? Jaká cesta? Z Londýna do Oxfordu. Prosím vás, takový let mě nemůže rozházet. Pardon, chtěla jsem říct, že ráda cestuji. Tetička cestovala celý život. Co mám dělat s tím koštětem? Mistrci je do výstřihu. Dovolíte? Doňa Lucie, dám ty květiny do vody? Ty chudinké kytičky, aby v tom horku nechcípli nezvadly. Vy jste nějak nesvůj, pane Vigeme, není vám dobře? Ne. Ano, totiž. Charlie vidí poprvé v životě svou tetičku a toho tak dojalo. Ano. Rome, proč nic neříkáš? Sakru, co mám říká? Mluv o počasí. Máme to dneska ale horko, že? U nás v Anglii je málo kdy teplo. To vy jste zažila mnohem větší vedra. Co to mělo znamenat? To jsi přeci cizinka. Cizinka? A jak jsi říkala, že se jmenuju? Doňa Lucia Dalvadores. Co jsem, Jirka? Ne, Angličanka. Dal se za brazilského milionáře. Asi dova. Uslyš, Charlie, mám nějaké děti? Ne, páku. V Anglii je hrozné horko. Totiž málo kdy teplo. Ano, Doňa Lucie. Máme provést bukapy a po zahradě? Ne, to už si s Charlie obstaráme sami. Pro vás je Oxford ještě úplnou novinkou, vyjďte do Němcie. Je to ale milé staré město za každého počasí. Amy a já vás všude provedeme. Bude mě velice těšit. Držíte se do zítřka? Držím se do zítřka? Ne! Ne! Musíte to zůstat do Němcie. Tetička nemá kdy. Já zítra peru. Tetička chtěla říct, že zítra má spoustu obchodních záležitostí v Londýně. Musí k advokátovi, do banky. Holiči. Samé nutné věci. My se tolik těšili, že se blíže seznámíme. Opravdu, drahuškové? Ano, pan Vigem nám o vás tolik vytrvoval, že mi jako bych vás znala od jak živa. Ale tu máme radost, miláčku. On je vám tolik vděčný za všecko, co jste pro něj udělala. Opravdu? No, abych se o něho nestaral. Vždyť je to jediné dítě mého nebožtíka bratra. Sestry, ty blázne! Sestry, ty blázne. Mého nebožtíka sestry. A jejího zesnulého manžela, mého tchána, snachy. A tak jsem se ho ujala. Nebo ho si dotečka. Byl taková hezká holčička, když byl ještě malý. Chlapeček! Chlapeček, oni byli dvojčátka. Dvojčátka? Ano, už nejsou. Vy jste se o nebohého sirotka starala, přestože jste byla daleko v cizině? Jste ušlechtilá žena.
Myslíte? Každý vám to může číst ve tváři. Jděte! Nehněváte se, že s vámi tak důvěrně mluvím. Bone, jste dívenka, do které bych se mohla i zamilovat. Oh, já vás mám už teď ráda. Rozkošný vrouček. Vládenci, žádlete si, jak chcete. Mně se to začíná líbit. Sedni si. Zaslechl jsem pana Spetiga. Strýček! Ptal se u vrátného, kde tu bydlíte. Myslel jsem, že je v Londýně. To je pane Česny! Nepouštějte ho sem! Za nic na světě, pořád ho pryč! A dostaneš starýho Spetiga pryč? Čomu řeknu? Řekni, co chceš, a já jde pryč. Prasete, pusti ho dovnitř. Proč jste mě tak dlouho nechali čekat? Co tu chcete? Chci okamžitě mluvit s panem Česným. Pane, jste ve společnosti dámu kuklu domů. A nesedejte si. Já stojím, nevyzvala jsem vás, abyste se posadil. O to se teď nebudeme dohadovat, milostiváci. Okamžitě mluvit s panem Česným. Mluvit s ním nemůžete, protože tady není. Nikdo tady není, jenom já. Ale vrátný mi řekl, že jsou tu dvě mladé dámy, moje netes a moje svěřenka. Jediná mladá dáma jsem tady já! Ale vrátný povídal, že je viděl vcházet. Neřekl vám, že je viděl vycházet? Ne. Tak vám to říkám já? Šli do zahrady? Nešli. Tady do města? No, to už vás mohlo dávno napadnout. Ovšem v nachmelené hlavě se myšlenky nelíhnou. Milostivá. Stejte se, kde jste se takhle zřídil? Klepo ránu. No, dovolte. Jsem sice rozhořčen, ale naprosto střízliv. Račte se vzdáli, nebo se rozhořčím já. Promiňte. Mám ufat kousek. Co se to děje? Co jste říkal? Nevíte, co se to stalo s mojí kuklou? Už se asi klube! Co? Kdo? Motýl z kukly! Drauškové! Jste tak hodná! To já mu rozbiju hubu. Doňo Lucie? Kde je můj otec? To je taky můj příbuzný. Ne, to jsi Charlieova teta z Brazílie. Z Brazílie, kde to prosím tě je? Brazílie v Jižní Americe. Stává si opis. Tati, jsi já. Slečna. Verdenová, můj otec. Těší mě. Slečna. Spetigová, můj otec. Velice mě těší. Tak co, děkuji, přijela? Ano, tati, přijela. Charlie, pojď a představ svou tetičku. Doňa Lucia Dalvadores, Sir Francis Česny. Děkuji, otec. Co máte, Sir Francis? Děkuji, dobře. Já jsem Charlieova teta z Brazílie. Spravila si opic? Promiňte. Poslíš, děkuji. Ano. Tohle je ta dáma? Ano, prosím. Bože, mě netrestej. Počkej, nikam nechoď. Pov ho. Charlie ti o něm všecko pověděl. Pov ho. Charlie ti o něm všecko pověděl. Tak ne, tak ne. Tak ne. Tak ne. Můj synovec Charlie. Můj synovec Charlie. Mě o vás tolik hezkého vypravoval. Ve svých dopisech. Bylo to tak dobře? Ne, nebylo. No, tak to dělej sám. To je hezké, že pan Wickham má u mě tak dobré mínění. Ale já ho dnes odpoledne viděl poprvé.
Vidíš, jak jsi to zbodal? Ano, tatínku, ale já jsem o tobě zase vypravoval Charlieovi. Pamatuj si, že jsi teprve nedávno přijel do Anglie a svého synovce Charlie si do dneška neviděl. Proč to neřek hned? Če? Ty si pozor, budeš sedět vedle mého otce. Chovej se k němu slušně a pozor na jazyk. Tati! Tati! Neuvedu bys do Němci ke stolu. Dovolíte do Němci? Posadíte se vedle mě, Sir Francisi, že ano? Bude mi potěšení. Majonézu do Němcie? Jsem s ní. Slečna Spettigová. Jen bálo, prosím. Máte takovou kytičku? Líbí se vám? Smím vám ji nabídnout? Děkuji. Dám si ji nepomátku. Vycpat! Nalévejte víno, brasete. Žertujete do Němcie. Smím vám připít? Určitě. Mám tu majonézu. Kruci Jacku, kde jsi vzal ten ocet? Smím prosit o trochu vody? Nemotoro! Šampaňské nalévejte! Nemohu je najít. Nemůžete je najít. Charlie, nevíš, co je s šampaňským? Ne. Co se s ním stalo? Proč jste nedal k ledu? Nevím, pane. A co pak, co byste rádi? Hledáme šampaňské, doňo Lucie. Cože, vy nemáte šampaňské? Já věděla, že na něj zapomenete. A proto jsem vám ho přivezla 4 lahve. Brasete, podívejte se do mého kufříku. Ženská mi říkala, že tady nejsem. Ale to jsou k nám hosti, pan Spety. S vámi já nemám co mluvit, pane. Takhle vy vyvádíte, když nejsem doma? Ale pane Spetygu... Ticho, pane, nemluvte na mě. My vám to všechno vysvětlíme. Pane, s vámi já mluvím s tímto pánem. Slyšet nechcete tohoto pána ani tam toho pána. Milostivá, nepleťte se do toho. Má zase něco na hlavě, buříku dolů, pane. Pane, zapomínáte, kde jste. Začte si uvědomit, že jsou přítomny dámy. A to je právě, to s tím nesouhlasím. A žádám, aby okamžitě odešli. Výborně, ať nás pan Spetyk navští jindy. Milostivá, jste pošetilá stařena a já vás žádám, abyste se do toho nepletla. Račte dám. Pane, nemůžete přece takhle urážet hosty pana Wighama. Mě do nich nic není, já je neznám. Pane Wighame, představte mě. Pan Spettig, Sir Francis Chesney. Tady pan Chesney, pane, je můj syn a tato dáma je... Nepředstavujte mě, nechci tohoto starce znát, on mě urazil. Nemohu nevyjádřit své pohoršení, když se předčasně vrátím z Londýna a zjistím, že moje dneřes a moje svěřenka šli bez mého povolení po obě 22 mladými pány. Proto, aby se seznámili s tetou pana Wighama. Ale... Žádné, ale opakuji, že dámy přišly, aby se seznámili s tetou pana Wighama. A já to nevidím žádný rozdíl. A já to ano. Dovolte, abych vám představil. Doňa Lucie de Alvadores. Se jmenuje ten protiva. Spettig. Pan Spettig. No, to je ta slavná láska. Těší se, doňa Lucie. Jak se máte? Já jsem Charlie, o teta z Brazílie. Zprává tě opět. Všechno je v pořádku, omluvil se, pozvěl k obědu. Pane, chováte se velice hrubě, ale kdybyste se mi omluvil... Lubo se toho nechci. Prosím, 1000krát. Málo, jsem milionářka. 100 000krát za prominutí. To by stačilo. Poubědváte s námi? Už se na mě nehněváte.
nehněvám. Vezměte tuto květinu jako houbici míru, jako palmovou ratolest. No vezměte si ji. Mojí květinku. Dovolíte, do Lucie? Pardon, vím, prosím. Prasete? Čaj. Čaj, ano, prosím. Nejhorší máme za sebou. Ten uličník se obědat spal, jako by půl roku nejedl. Poslouchej, jsem si uvědomil. Sedej si tady a zmiz, já tu mám zkusku s Kitty. No, já taky. A s Kitty? Ne, s Amy. To je mrzuté, co budeme dělat? Víš co, hodíme si. Když padne hlava, zůstaneš tu ty s Amy. Když padne orel, zůstanu to já s Kitty. Poslední mě dělá. Počkej, ona je tady. Pan Česný, tady jste. Už jsem se bál, že nepřijdete. Co tady trčíš, nemáš trochu taktu? Čeku, co bude se mnou a s Amy? Tak jsem vás přece našla. Pane, vidíme. Ano. Já jsem byl a budu tady. Nepříjemná situace. Poslouchej, Charlie, viděla už slečna z Pettigová naši zahradu? Ano, dvakrát nebo třikrát. A líbila se vám zahrada, slečno? Ujde. Ujde. Ale to jste si pořádně neprohlédla. Charlie, slečna z Pettigová viděla sotva půlku zahrady. Jí ukázat růže, Petr Klíče, kapustu a vůbec, co tam roste. A přednes tam slečně tu krásnou báseň, kterou si složil. No nož, zahradu v létě. Tak noříkej tady před slečnou, že skládám básně. A slečno Pettigová, nezapomeňte sem přijít za půl hodiny na čaj. Jdeme, pane Česný. Konečně sami. Je to od vás trochu sobecké. Takové odsud vyprovodit. Zepa, my jsme losovali. Prosím. No nic, já myslel, že chtějí být spolu sami. A my jsme také ještě neměli chvilku pro sebe. Už jsem se bál, že se urazíte, protože vás zanedbávám. Jste přece hostitel. Nemohu očekávat, že se budete věnovat jenom mě. Bylo to u vás hezké. A teď? A teď? Teď už musíme jít. Už? Ale to přece ne. Ani jsem si s vámi nestihl promluvit. Drahá slečno Verdenová. Nechtěla byste se posadit. Chci vám povědět něco důležitého. Opravdu? Slečno Verdenová. Jsou chvíle v životě lidském, kdy člověk musí dlouho a důkladně přemýšlet. To máte pravdu. A jindy zas člověk nesmí dlouho rozmýšlet, aby nepropásl své štěstí. To máte taky pravdu. A tak jsem si myslel, drahá slečno Verdenová, Kitty, má drahá Kitty. Promiňte, nevyrušujte se, chci jenom něco svému synovi. To nic, já se zatím projdu po zahradě a podívám se na růže, Petr Klíče, kapustu a vůbec se tam roste. Co je tati, co důležitého? Ano. Velmi důležité, posaď se. Víš dobře, že jsem pro tebe ochoten jakékoliv oběti. To mi ani nemusíš říkat. Uvažoval jsem, jak bych ti pojistil úspěšnou kariéru. A rozhodl jsem se, že uposlechnu tvé rady a bohatě se ožením. Výborně, tati. Když myslíš, jen do toho. A tobě děkuji, že jsi mi našel tak výbornou partii. Já? Nepamatuju se. Kdo je to?
Věčný radost, až ti to řeknu. Už jsem žádostí. Neuhodneš sám? Vůbec ne. Doňa Lucie, Deodores. Cože? Pro Kristofara, tak ti to nejde. Proč by to nešlo? No, přece se nemůžeš prodat za mrzký mamon. Sám si mi přece doporučil, abych si oblékl parádní uniformu, dal si květinku do knoflíkové dírky. Kamarády, s květinkou jsem to u ní vyhrál. Ale ona jí dala tomu advokátovi. To udělala schválně, abych žárlil. Ano, ale okolnosti se změnily. Jak to změnily? No, neprodávej se za ten mrzký mamon. Dost zbytečný řečí, jsem rád, že máš o mě starost, tím spíš se obětuji pro tvoji kariéru. A že není mladá a krásná, to je toho. Ostatně kdyby byla, ani by si mě nevšiml. Takhle jsem u ní přízně. Chlubit, ale ať se okolo ní starý Spetyk otáčí jak chce, nemá proti mně nejmenší šance. Starý Spetyk taky? Drž mi palec, chlapče, drž mi palec. Počkej, tati, rozvaž si to. Jaké pak rozvažování? Voják neuvažuje, voják jedna. Musí nalít pořádnou whisky ze sodou. Na kuráč. Pane bože, co to ten Peps vyvádí? Čeku. Opičák Peps mi odvedl Amy a chodí s ní po zahradě. Kamaráde, to je maličkost, dějí se horší věci. A co? No můj otec si dává whisky se sodou. No a? Proč? No chci požádat Pepse o ruku. Já věděl, že z toho bude ostuda. Co teď? Musíme Pepse před tátou varovat. Pojď, půjdeme každý na jinou stranu. Musíme toho opičáka najít tu, co stojí. Pojď! Vidíme, neviděl jste tu Doňu Luci? Slíbila mi, že sem za 10 minut přijde a 10 minut už je pryč. Odpuste, neviděl, sám jí hledám. Drahá Doňo... Propadený Spetyk má moji květinku. Hledáte někoho? Ani ne. Tak co byste tedy rád? Nic, užívám krásného odpoledne. Neviděl jste ještě zahradu? Měl byste si ji prohlédnout, než se půjdete. Buďte bez obav, já hned tak nepůjdu. Cigaretu? Děkuji. Po obědě zásadně nekouřím. Co se tu roztahuje? Doňa Lucia mi slíbila schůzku za 10 minut a 10 minut už je pryč. Nevadí vám kous? Kvůli mě se neobtěžujte. Napadá mě, že byste se měl podívat do zahrady za dámami. Mohli by si pomyslet, že jsme nezdvořáci, když je necháváme tak o samotě. Co jistě? Ona bude v zahradě. Myslím, že máte úplnou pravdu. Tak toho jsem se zbavil a ona nejde a nejde. Což, dám si ještě jednu. Tati, tati, neviděl jsi Doňu Luci? Čekám tu na ní. Tady. Ano, mám s ní vážnou zkusku. Už by tu měla být. A proto, kluku, koukej odtud mazat a honem. No, teď si vzpomínám, že jsem ji před chvíli viděl. A kde? Vzadu, v zahradě. A Hrome, já tam teď poslal starýho Spetyka. Kam jenom ten opičák? Zalezl. Našel jsi ho? Ne. Ty taky ne? Ne. Prohledal jsem celou kolej. Já taky. A co je nejhorší? Opičák Babs má sebou Amy. Já se mi dostane do rukou. Zmaluj ho na vodu. Podívej! Podívej se na ně! A tady vás máme, pane Vigeme. Nebál jste se, že jsme se ztratili? Skoro! Ty pak, kde jsi s ním byl? Nikde, jen tak. Poslouchej, viděla už slečna Spetyková naši kapli? Ano. Slečno, kapli musíte vidět. Čaku, si to nebe všechno udělat.
fyzicky ublížím. Ty mizero, co ty to spískal? Já jsem nepískal. Slíbil jsi, že nám budeš pomáhat. Ale pomáhám. Ne, ty máš bavit oba staré pány a místo toho... Ale co bych se s tebou hádal? Pravně, já víte, bo... Tak se se mnou nehádám. Poslouchej, chci ti něco říct. Je to nutné. Můj otec ti chce nabídnout snětek. Ale, miláček. Buď klidný, já se ho nevezmu. Může se třeba stavit na hlavu, já se ho nevezmu. Osle, musíš ho klidně, ale rozhodně odmítnout. Klidně? Žádost orku musí každou hodinu. Rozhodně. Pamatuj, že jsi opravdová dáma. Těžko si pamatovat, že jsem opravdová dáma. Mám na sobě pumpky. Dej pokoj. Pozor, můj otec. Já myslím. Počkej, co mu řeknou, mě se ještě nikdo neucházel. No řekni, že je to pro tebe překvapení, že se musíš rozmyslet, no co chceš, jenom když ho odmítneš. Odmítnu, buď bez starosti. To už přestává být hezké. A tady jste, drahá domňomci, měl jsem o vás strach, všude jsem vás hledal. V domě, v zahradě. Jsem rád, že jste přišla. Nechtěla byste se posadit. Konečně přišla moje příležitost. Útoku! Jak je asi stará. Což, žena nikdy není stará na komplimenty. Drahá, promiňte to jako drsné přirovnání, ale když jsem vás dnes spatřil poprvé, připadal jsem si jako osamělý cestovatel, který nejde podél cesty líbeznou květní. To jako mě? Ano, prostě vás. Co mu na to mám říct? Zaplať. Vy jste drahoušek. Zaplať pánbu, začátek se povedl. Letý nebude, ale o moc míň také ne. Drahá Lucie, víte, co člověka potěší nejvíce, když je smutný, osamělý a nešťastný? Alkohol! Ježiš, to je hrozná ženská! Ale ne, Lucie, jenom ta květinka. Upodel cesty? Ano, jenom ta ho potěší. A já přišel z Indie, abych tu květinku nalezl. Ježiš, taková dálka, že vás nebolí nohy! Ano, byla to... si sednout? Ano, děkuji, byla to dlouhá cesta, ale našel jsem svoji květinku. A to pak, že jí nosí tě v knoflíkové dírce? Jsem měl bych v to doufat, nebo se dostane opět někomu jinému, jako dnes odpoledne. Chtěl jsem vás jeho poškádlit? Šibalko, do ňonci je. Starý pán se rozhoduje. Ta květinka musí být nejen v mém srdci, ona se musí zakořenit v mém srdci. Starat se o můj dům, sedat u mého stolu. Spravovat vám ponožky. Do zbytečných řečí, řeknu to přímo jako voják. Drahá Lucie, chcete být mou květinkou? Chcete si mě vzít? Ale to je překvapení. Smím doufat? Asi ne, já bych vám i tak bych nedoufal. Rozumím, jsem odmítnut. Musím vás odmítnout, mé srdce je zadáno. Jinému? Nebuďte smutný, budu vám sestrou. Jenom sestrou? Vždycky sestrou. Stavte se u nás někde, až půjdete okolo Brazílie. A nic již nezmění vaše rozhodnutí? Nic na světě, jsem v tak těžké situaci, že vám to nemohu ani vysvětlit. A ani byste mě nechtěli, kdybyste věděl co a jak. Potom je další naše rozmluva zbytečná. Promiňte, že jsem se o tom vůbec zmiňoval. To nic, pápa. Odmítnut. Huj, to jsem si odechl. Cvoku! Potřebuješ si dělat blázny z mého otce. Nemůžu si dělat blázny z blázna, slyšel jsi, jak mi říká? Ano, květinka. Květinka podle cesty, vypadá jako nějaká květinka. No proč se neodmítl hned? Jak jsem ho mohl odmítnout dřív, než mě požádal o ruku? Člověče, zatím budu sedět před rozhovorovým soudem, ani nebudu vidět jak.
Ale můj další nápad, jdu pryč! Pan Česný, neviděl to tu! Další blázen! Musím najít Kitty! Vrom do té Charlieovy tety! To nám to pěkně zavařila! Obchodní schůzka s paní Beverly Smithovou byla kratší, než jsem čekala. No, alespoň budu mít čas na svého synovce, ale proč nemohl zůstat ve svém bytě, to je tedy nepříjemné, takhle ho hledat po celé koleji. A vždyť jste mu telegrafovala, že nepřijede. Ale já vím. Já bych to mohla bloudit celé dny. Je to tady ráj, stvoření pro mladé lidi a pro učence. No ale pro starší lidi, kteří nejsou zrovna moc učení, to může být spíše únavné. Představte si tuhle zahradu za svitu měsíce v modravých stínech. Pro boha, co tě přivedlo do tak snivé nálady? Já nevím. Ještě nikdy jsem nebyla v Oxfordu. Ale jednoho oxfordského studenta si znala. V Monte Carlo jste se procházeli v modravých stínech za svitu měsíce. Jak se jen jmenoval ten mladý muž? Lord Fancourt Beverly. Ale přejdeme k praktičtějším věcem. Stále přemýšlím, jak co nejvýhodněji investovat peníze, které ti zanechal tvůj otec. No, jenom je mi divné, jak to, že je to tak veliká částka, přece v Monte Carlo prohrál celé jmění. Ty peníze vyhrál v kartách. Kartách a kdy? Za své nemoci, před smrtí. Na kom? Na Lordu Fancourtu Beverly. Hazardní hráč, Lord Fancourt Beverly, je tedy hazardní hráč. Ne, to ne. Tetičko, vidíte, kdybych ho ještě někdy viděla, že mu ty peníze musím vrátit. Nemyslím si, že by je přijal. Proč ne? No, když už si dal takovou práci, aby o ně přišel. Víš, že jsem si na něco vzpomněla? Na co? Vlastně na někoho, to už je dávno. Povídejte mi o něm. To bylo ještě před mým odjezdem do Brazílie. Byla jsem tak mladá a on byl tak nesmělý. Také jsme se procházeli za svitu měsíce v modravých stínech a on šeptal poklony a červená se a pak? A pak byl jeho pluk převelen. A už nikdy? A už nikdy. Tančili jsme ten poslední večer před jeho odjezdem do Indie, ale neodvážil se mi vyznat lásku. A od té doby už ten nikoho nemilovala? Ne. Jak se jmenoval? Frank Chesney. Neobtěžujeme tady? Vůbec ne, kolejní pozemky jsou přístupné každému. Já jsem tu náhodou doma, protože tu bydlí můj syn. Pan Chesney. Promiňte, že jsem tak směla. Nejste nebo nebyl jste poručík Frank Chesney? Byl. Nepamatujete se na mne? Musím se s lítostí přiznat. Viděli jsme se asi před 20 lety. Před 20 lety? Kde pak byl tenkrát asi můj kluk? Zapomněl. Zapomněl jste už na váš poslední večer před odjezdem do Indie. Ten večer do smrti nezapomenu. Tedy? Bože, dobrý bože. Ani nevíte, když si vzpomenu na naši poslední noc, na náš poslední tanec, ani nevíte, když jsem vám tenkrát málem řekl a pak už jsme se neviděli. Skoro 20 let. Vlastně přes 20 let. Je to dávno. Musíte poznat mého syna, skvělýho, a jeho přítele Charlieho Wighama. Mají právě hosty. Charlie Wighama. Ano, jsou tu u nich na návštěvě dvě mladé dámy a Charlieova teta. Charlieova teta? Ano, dáma až z Brazílie. Brazílie. Ano, z pravlasti opic. Jmenuje se Doña Lucie de Alvadores. Musím vám ji představit. Tetičko, co to má znamenat? Potiše, mám tomu rozumět tak, že Doña Lucie už je tady?
Ano, v zahradě. Tedy alespoň před 5 minutami tam byla. Znáte jí? Něco málo jsem o ní slyšela. Já vám ji představím. Zde je má navštívenka. Paní Beverlyová Smithová. A tetičko? Počkáte tedy v zahradě, najdu Duňu, Lucii a mládence. Představím vám je. S radostí jsem na ně na všechny zvědavá. Zde je máte slečna Deléhejová, pan Plukovník. Sir Francis Chesney. Tak tedy pojdeme, Elo. Za chvilku se uvidíme. Zatím se podíváme po zahradě. Pojď, Elo. Kdyby tohle byla Doňa Lucie, dopadlo by to všechno jinak. Co tu děláte, brasete? Prostírám. Jděte pryč. Ale vy sám jste nařídil, pane. Odložte tu o půl hodiny. Mám tady něco na práci. Pozoruji. Nechte si to, ano. Má drahá Kiki. Ale to už jste mi říkal několikrát. Nechte mě domluvit, nebo vám to do večera nepovím. Má drahá Kiki. Za ženu, já tebe taky čeku. Kdy bude svatba? Hned. Tak to nepůjde. Proč by to nešlo? Protože nejdřív potřebuji písemný souhlas od mého poručníka. Půjdu a hned si s ním promluvím. Počkej, takový souhlas na něm může mám jediná osoba na světě. Kdo je to? Amy. Ne. Charlieova teta. Doňa Lucia. Doňa Lucia? Nevyptávej se a běž pro ně. Já zatím vyhledám Amy. Povedlo! Jo, co se povedlo? Praštil jsem do toho a všechno jí pověděl. Ježiš, zbláznil se. Co jsi jí pověděl? Že jí miluju. A tak? A nic víc? Což o to, ale jim teď se prosit do ní Luci, aby od starého Spetiga získala svolení svatbě. Já se bojím, že to praskne a že z toho bude ostuda. To chce klid, mládenči. To se šlo všecku dobře. To je snadný. Dobře vám tak, kdybyste věděli, jaké věci mi ten dědek říkal. Povídej, co říkal? Charlie, jdi stranou, ty jsi na to moc mladý. Ale jdi člověče. No a ještě? A to nic není. No dovol, to má slušná dáma, poslouchám tohle to. Jdu se radši bavit dívkami. No tak to by se mi tak hodilo. Čeku, přestaňme s tím podvodem. Některý podvod se musí dohrát až do konce. Už aby byl konec. Bych taky rád, byl bych jako duha. Všecko by šlo dobře, kdyby ten opičák měl trochu rozumu a choval se jako dáma. Neb se má ani ponětí, co se na dámu patří a sluší. Využívá situace pro sebe a všecko zkazí. Posloužil by fyzicky ublížit. No, podívej se na něco, co nás dělá! Čády zkusí sám. Charlie mu to nepadne, honem se oblíkej.
Právě. Ještě nejvíc potřebujeme, aby se udržoval starého Spedriga v náladě. Začneš vyvádět hlouposti. Jaké hlouposti? Já se kvůli vám za něho dávat nebudu. Nebyl bych šťastný s takovým manželem. Kdyby šlo o tvoji dívku, vepři, uděláme pro tebe všechno. Fakt? Jo. Jsem dej tu k parufu. Ty zatím chodíš za děvčaty nám. Padnou mi šaty vzadu. Kontroluj to. Jo, pozor, děvčata. Doni Lucie, Doni Lucie, co jsme se vás nahledali? Ej, a já vás chceme u něco poprosit. Máme velké trápení. Trápení, děťátka. A vy budete náš anděl spásy. No. Nepojď se tady. Čáry, ty teď také odejdi. Mládenci, jděte pryč, aby budu anděl spásy. Víte, že pan Spetik je můj poručník. Kdybych se vdala bez jeho svolení, on podle otcovi poslední vůle dědí všechno mé jmění. A víte, že Kitty a Jack se mají rádi? Amy! A chtějí se vzít? Amy! A Kitty by ráda? Ne, počkej, drahá Amy. Pst, počkej, drahá Amy, teď je řada na ní. Ano, teď je řada na tobě. Uvidí očičku. Charlie a Amy jsou do sebe také zamilovaní. Kitty! Amy! Nemáte proti tomu nic. Ale kde pak? Já vám to jenom chválím. Jste tam hůbra. Háde mě vlastně. Jí pryč. Neplať se tu čáry. Mládenci, jděte pryč. My tři děvčata si chceme povídat tady mezi sebou. Ono se neudržím. Musím něco udělat. No tak jdi a řekni Brasetovi, aby podával čaj. Já zatím si vedu hosty. No a tu lenivu předkazím. Kde jsme to přestali, nevíte? Jste obě zamilovány? Chcete se vdávat? Přesně tak. A potřebujeme k tomu souhlasného strýčka. O vaše požehnání. Budete náš anděl spásy a pomůžete nám. No, anděl, to já jsem. Co mám dělat? Přemluvit se od pana Spetiga, aby nám dal svolení. Pro nás obě. Ale nejdříve vy dáte svolení ke sňatku Charlie a Amy. Ale to bych nedal, to mi nic neudělá. Vy jste tak hodná, ze srdce vám děkuji. Mám být za trošičku. Ale to by asi nešlo. Ne, to kaši jde. Teď potřebujeme jenom to svolení od pana Spetiga, ale muselo by být písemně. Písemně? Ano, aby měl právní závaznost. Vy nám je musíte opatřit třeba ve formě dopisu. Ale co to po mně chcete, Drahuško? Já přece nemám vliv na pana Spetika. Ale jste tak chytrá a tak hodná a tak bohatá. Bohatá? Kdybyste mi stáli do kapes. Nic. Aspoň to zkusíte. To musí být, že to zkusíte. Musí je brzy pryč. Ale Drahuško, nepouštějte mě. Musíme zítra do Skotska. Do Skotska? Tam já to znám, tam se dělá whisky. To je naše jediná naděje. Doni Lucie, milovala jste někdy? No je, každou chvíli. Já mám totiž slabé srdce. Tak si dovedete představit, jak nám teď je. Bože, to já vím. Já vím. A získáte nám stečku souhlas. Uvidíme, co se dá dělat. Nesmíte nás opustit. A kde pak na to se spolehněte? Dojdeme pro pana Spetiga a pošleme vám ho sem. Situace. Prasete, přeste mi láhev brandy. Ano, počkat, mě si nás té stáž zpěty, kde? Trnáhá do ně, Lucie. Jak jsem to užil po této chvíli? Hledám vás celé odpoledne. Musím vám toho tolik povědět. Pane Spetigu, nechtěl byste nás představit? Protivná ženská, co se vleze? Ale jistě, doňo Lucie, to je paní... Beverlyová. Doňa Lucia del Vadores. Děkuji.
Mám těší mě sem Charlie, máte tam zprastili. Zprava jste opic. Jak se máte, Doňo Lucie? Tolik jsem toho o vás slyšela. Opravdu? Ano, velice dobře jsem znala vašeho manžela. Co je ti, Pepsi? Ona znala intimně mého manžela? Jak to je, Pepsi? Všecko v pořádku? Ne, ona znala intimně mého manžela. No nazdar, ale musíš vydržet. Je to čaj. Co z toho? Musíš bavit společnost. Doňo Lucie, budete laskavě nalévat čaj? To milé ráda. Dá si někdo čaj všichni? Vy asi nejste dlouho v Anglii, že, Doňo Lucie? Mluv o něčem jiném. Tak ne. Chcete si mléko nebo citron? Mléko nebo citron? Mě prosím trochu mléka. Ano. Můj klobouk. To nic, to se zamíchá. Můj klobouk. Idiote, teď ho dožral. Věř tomu, co není si všechno. Já nerada. Promiňte, koupím vám nový. Nemluvte už o tom, to němu cvět. Co jsem ti říkal? Nemluvte už o tom. Pane přátelé, měl bych na vás malou prosbu. Slyšte. A doufám, že mě neodmítnete. Auto pro pana Spetiga. Výborně, to se právě hodí. Chtěl bych vás pozvat všechny dnes k sobě na večeři. Stříčku, ty jsi zlato! Děkujeme srdečně, pane. Směl bych vás doprovodit k vozu, k Doňo Lucie. Pro pána to nejde. Nesmíte mě odmítnout, všichni musí přijet. Mám sebou svoj nepe. Výborně, je mi vítána, vemte ji sebou. Skvěle, neviděl jste někdo... Elo, neviděl jste někdo slečnu Delahayovou? Slečnu Delahayovou? To není možné, já nejdu, já nemám to na sebe. Ten hlas, to je on! Ne, to není on. Promiňte, poklíhla jsem, když se vrátí hosté, promiňte za tady. Přijete si. Nemůžu se vrátit, jsem spolehlavý pánova. Těší mi, jsem Pánova, jsem žiju pana Smetika a Sáčem. Můžeme se sem poklekovat na rohodové. Nevšimla jsem si, že mi některý Pánova vyskal. To jste ani nemohla, poručím se. Pane, dvacete, že byste tak láska, víte nám tam prozbu, nemýváme tak často velkou společnost, zejména ne Pánskou. Kde se čánský lidi dostupně na nich přítelní? No, mohl byste mi říct takovými nápomocami, kdyby se nám zapotřebí. A snad byste mi mohl poskytnout i nějaké cené informace. Ano, pojďte rád na to. Já rychle jedu domů. Prosím, pane, kdybyste se chtěl převléci, je tu váš oblač. Děkuji. Co blázníš, člověče? Přeci nejde na jednou dvěze. Místo, aby se schoval důstojně jako starší dáma, vyvádíš tady jako... No, je to dodetní. Řekni, že jsem opilý. Podívej se, Bepsi, tohle nám nemůžeš dělat. Přece si nám svatosvatě slíbil, že nám pomůže. I našim dívkám si to slíbil. No dobře, ale to tu ještě nebyla ona. Kdo? Moje dívka. Která? Slečna Delahayová. Ta, co přišla s tou paní, jak se jmenuje? Ano, co přišla s tou paní s tím dlouhým jménem. A jak to?
Už vám to říkám, to je ta dívka, co jsem poznal v Monte Carlo. A ta paní s tím dlouhým jménem si tenkrát odvezla. A já tu nebudu. Drž ho, Charlie, drž ho. Pustně, chci s ním mluvit. Prosím tě, a co jí chceš povídat? To, co vy jste říkali svým dívkám. Hrom do toho jsem zamilovaný stejně tak jako vy. Čuše, hostě, slyšet až na zahradu. Jsem blázen. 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 Člověče, nedohání nás k nejhoršímu, nebo si to spolu vypořádáme, ať je ostuda. Pořádejte si, co chcete, ale zakažte těm svým dívkám, aby mě před ní líbali, to si nedám líbit. Nekřič, hlupáku. Jdi a omluv o společnosti. Já ho naložím do taxíku a budeme mít pokoj. Čádlík. Vyřeď mu omluvu slečně Verdonové, že ji nemohu vyhovět. Slečně Verdonové? Co máš se slečnou Verdonovou, mluv? Chytráku, co pak se mi neslíbil, že se umluvím, si mluvím u starého zpětyka? Je, promiň, bepsi. Pozor, pousem! Tady si sedí, dělej, že jedni špatně, ale hrozně špatně. Co je vaší tetě, pane Vigheme, vypadá strašně. Je vám nevolno, to nemocně. Češu na nervy. To horko v zahradě. Pojď vám zpátky kolickou vodu. Horko? Mně tam bylo spíš chladno. Charlie se spletl. Víte, Deňa Lucia žila dlouho v tropech. No děkuji vám. Není třeba. Tetičku to zas přejde, viď, Charlie? Ano, ano. To je jenom... Márie, tetička to má každou chvíli. Jaký je do něho si strýček má o ní starost? Pan Vikem říká, že to přejde. Ano, pánové svěří tetičku nám a půjdou vyřídit panu Spetigovi, že to nic není, že to je jenom malinkatá malárie. Ano, my se už o do něho si postaráme. Mládeci, neopouštějte mě! Čem pak si dámy mezi sebou asi povídají? Snad si předevají pozor na jazyk. Povím vám něco pro zasmání, Doňo Lucie, abych vás trochu rozveselila. Pamatuji si znamenitou historku, kterou rád vypravoval do kada. Co jsem čekal? Nechtěla by nějaká dáma zahrát na klavír? Až potom nejdřív nám pověste tu historku. Ano, všechno o Donu Pedrovi nás bude zajímat. Ale snad by tu anekdotu Dona Pedra Doňa Lucia raději vypravovala sama. Dona Pedra? Myslím vašeho zesnulého manžela. Dona Pedra Dalvadores. No, samozřejmě já vím, jak se jmenoval. Všem na tu anekdotu si nepamatuji. Na pikantnosti si nepotrpím. Teďušku, netrapte ji a povídejte sama. Tak dobrá. Don Pedro byl nejhodnější člověk pod sluncem. Doňa Lucia, opravdu dovolíte, abych to vypravovala? Víte, že proti tomu nic nemáte. A že budete poslouchat. Když to musí být. Jak jsem říkala, Don Pedro byl dobrák k pohledání. A jedno, vám našel ve sklepě svého sluhu. Opilého, jak zákon káže. Ale. Byl tak opilý, že ho ani nepoznal. Co, Don Pedro byl opilý? Ale ne, ten sluha. Don Pedro vůbec nebyl, to je právě ten vtip. Aha. A Don Pedro povídá, člověče, co by na to řekl váš pán, kdy vás našel v tomhle stavu? V tomhle stavu? To jako opilého? Ano, ano. Co řekl ten sluha? Sluha řekl, dejte pokoj, Don Pedro je v tomhle stavu pořád. To jako opilý? Ano. Telegrafe, co máme spát? Nepamatujete si na tu historku? Donu Pedrovi se strašně líbila. Abych se na ní nepamatoval, když jsem ji ponejprv slyšela, málem se praskla. To mi připomnělo taky jednu anekdotu. Přijde takhle jedna... Nic. Nechtěla by nějaká dáma zaspívat? Já už jsem dlouho necvičila. Amy, zaspívej něco. Ale ne, já neumím nic nového. A my chtěla, vy byste nám něco zaspívat, Dono Lucie? Já? Jistě nějakou, třeba nějakou z těch žhavých brazilských melodií, co Don Pedro tak rád poslouchal.
Ale já nespívám od té doby, co jsem měla spalničky. A to už bude nějakých 50 let. Žertujete, Dona Lucie. A pak nemám nikoho, kdyby mě doprovodil. Když dovolíte, ráda vás doprovodím. Jen seďte, drahoušku, já nikam nejdu. Mně se točí hlava. Taky se vám někdy točí hlava? Nikdy. To byste měla sedět na mém místě. Zaručeně by se nám točila. Nenechte se přemlouvat. Dona Lucie. No, když jinak nedáte, ale je to na vaši odpovědnost. Mimi. Stará natočka. Gramofon naučí tě blekoton, jo, ty budeš koukat, jak se budem houpat, šoupat. Hela! Svižněji, svižněji. Do, stres. Stará na to gramofon naučí tě blekoton, jo, ty budeš koukat, jak se budem houpat, šoupat. Krásně, Charlie, co bychom si počali bez vaší báječné petičky? Nedovedu si to ani představit. Milujete hrubu, pane Spettigu. Jo, Lucie, nezapomeňte na svůj slib. Pane, je libo si zakouřit v zahradě? No, milé ráda. Jo, Lucie. No, to je dobré proti komárům. Pojďme, myslím, že uděláme dobrý skutek, když ty dva necháme o samotě. Pojďme. Zapomeňte, že to musí být písemně. Jo, Lucie. Kam pak jste se mi schovala? Lucie, jak jsem točil po této chvíli? Nedívám se na vás. Neříkejte to. Zraňujete mě do hlouby mé duši. Tak dlouho to budu říkat, dokud nesplníte svůj slib. Ale jaký slib? Že splníte, že dáte svolení ke svatbě své svěrinky a své neteře. Ale vždyť svoluji. Ale nedal jste mi to písemně. Doně Lucie, já nevím, že na to tak pospícháte právě teď, když máme tolik důležitějších věcí na srdci. Já tam nic nemám. Dejte mi to svolení. Ve formě dopisu. Lucia. Kde je ten dopis? Lucia, zasloužím si od vás tohle. Ještě dám, co si zasloužíš. Budeš mít obětovářovo puchle. Lucia. Jste pro mě hádankou. Já totiž nejsem jen tak obyčejná žena. Dopis na ruku, nebo je mezi námi konec? Ano, ale řekněte, že budete mnou. Už ať se zpátky! No vidá, jak si my ženy obtočíme muže kolem prstu. Kluci jedni mizerní. Už se ani nepamatuju, že jsem nikdy nebyl ženská. Celý den jsem neměl doutních půsech a vysky v žaludku. Se stařík vrátí, se dám pár bafů. To je požitek. Hlavná kouří. Vy jste tu sama. Sama. A není tu, není, co by mě těšilo. Chudinko. Necítíte tu hrozný zápach kouře? Že to kouří, kamna? No, když se podívat? Ne, seďte, drahá přítelkyně. Tak ráda bych si s vámi pohovořila. Opravdu? No, o vašem zvěčnilém manželu Donu Pedrovi. Vy jste milá.
Víte, že když jsem jej naposledy viděla, říkal, že je svobodný, ona si rád zapíral svou ženu. Ukrutník! Tyran! Ne, Don Pedro, jak já jsem ho znala, byl laskavý a vlídný. A to byl jeho otec, takový starý pán s bílým knírem. To je drzost nejvyššího řádu. Divím se vám, Dona Lucie, že si nezapálíte. V Brazílii všechny dámy kouří. Abych řekla pravdu, zrovna jsem si zapála jedna Havana. Nenechte se vyrušovat. Nedivila bych se, kdyby kouřil dýmku. Mohu nabídnout? Ne, děkuji. U mě by to vypadalo zvláštně. Já nejsem dáma z pravlasti. Mě to kvítí. Také ne, Dona Lucie, děkuji. Promiňte, že jsem tak zvědavá. Máte děti? Maloučko, to nestojí ani za řeč. Tetičko, Sir Francis by rád s tebou mluvil. Dona Lucie, omluvíte mě. Drahoušku, zůstaň raději uvnitř, začíná být chladno. Venku se ochladil. Tetička mě proto nechce pustit do zahrady. Přinesu vám šálu. Ne, není třeba, nepůjdu ven. Byla jsem dlouho nemocná. To jsem nevěděla. Ale už je mi dobře, musím se přesto šetřit. To musíte. Tetička má dnes dobrou náladu. Něco vám na ní prozradí. Ona a Sir Francis Chesney byli do sebe zamilováni. Jistě. On tenkrát odjel a ani nestačil říct, jak moc jí má rád. Tetička říká, že byl strašně ostýchavý. Já jsem také znala jednoho mládence, který byl stejně ostýchavý. Ale měl tak dobré srdce. Když tatínek o všecko přišel a ležel v nemocnici, on s ním chodil hrát karty, prohrál spoustu peněz. Tetička říká, že schválně, ale já mu to všecko vrátím, až ho najdu. Ne, ať vás to ani nenapadne, to byste ho obvinila z falešné hry. A vždyť je to celé mění. Myslíte, že by to vzal zpátky? Musí mu to vrátit. Ale když nevíte, kde je? Ano, odjel. Dříve než jsem mohla říci, jak moc ho miluji. Nehněvejte se, že vám to říkám. Nevím proč. Mám vás ráda a musela jsem se vám svěřit. Tolik se mi po něm týská. Kde je ten dopis? Ten dopis je zde, ale nejdřív uspokojte moji touhu. Ale řekněte, že jsme zasnoubeni. Jsme zasnoubeni. Mám to, za jakou cenu jsem zasnouben. Miláčku. Pane Spetigu, je to opravdu to psaní? Ano, to je to psaní. A my jsme zasnoubeni. A nejsou tam žádné kličky, háčka, vytáčky, Štěpáne. Ne, můj miláčku. To je dobře, tak. Pápa, Štěpáne. Paní, vedle mě vás myslela. Sire Francisi. Gratulujte mi. K čemu, pane Spetigu? Jsem ten nejšťastnější člověk na světě. Ale kde jsou mé drahé díky? Všichni se dnes musí radovat. Hello. Co je mu? Splašil se? Nevíte? Ne. Netušil jste, co se stane, když je necháme o samotě? Ale. No chápete už, ona ho vyslyšela. Prosím vás. Ano, Dona Lucia dal váš obraz. Čemu se smějete? Na něco jsem si vzpomněla. A na co? Na Donu Lucii dal váš obraz. Tetičko, nebylo ti v zahradě chladno? Ani jsem si nevšimla. A jak ti to dnes sluší? Co pak ti povídal, Sir Francis?
Pojďte, děti, pojďte. Titi, postavte tady. Teď mi ty si stoupni sem. Vážení přátelé, dovolte mi, abych vám oznámil radostnou novinu. Ale kde je Doňa Lucia? Doňa Lucia odešla do vedlejšího pokoje. Prozatím nevadí. Prozradím nám na ní malé tajemství. Tajemství? Ale. Jsem osamělý vdovec. A leží na mě těžké břímě odpovědnosti za mou svěřenku Kitty a mou neteř Amy. A tu náhle přišla dobrá víla a proměnila moji samotu v ráj. A sejmula těžké břímě odpovědnosti z mých bader. No co to vrepta? Ticho, poslouchej, uslyšíš. Na její radu zasnubuji svojí neteř pánovi, jehož upřímnost a čestnost mám plnou důvěru, panu Charlesi Wickhamovi. Charlie, poděkuj své domů tetičce. A nemohl jsem oddát své dobré díle, když mi nařídila, abych souhlasil se zasnoubením své svěřenky s panem Johnem Chesnym, jediným synem mého dobrého přítele, syra Francise Chesnym. A teď vás překvapím, syre Francisi. Co byste říkal, třetímu zasnoubení? Třetímu zasnoubení? Má dobrá víla. Ale proč bych tajil jméno ženy, která je tak populární v Americe Jižní, jako Ford a Rockefeller v Americe Severní? Doňa Lucia del Vadore souhlasila, že se stane mojí ženou. Co to bylo? Tác, pane, upadl. Prasete, buďte opatrnější. Prostřičku. Buďte příště opatrnější. A proto je mi hlubokou ctí... Já se nevydržel poslouchat. Co to má znamená, pane Gemme? Znamená to, pane, že se sesal obětí hanebného podvodu. Mluvíte o té snobence? Ta ženská... Mluvíte o své tete. To není moje teta. Cože, to není vaše teta? Dovolte, pane Svetiku, abych vám to všechno vysvětlil. Ticho, pane, žádám vysvětlení, pane. Musím zavolat jeho milost. Moje teta oznámila, že mě přijede navštívit. Pozvali jsme taky Sašu Svetikovou. Děvčata přišli a v tom jsme dostali telegram, že moje teta nepřijede. A my jsme přemluvili jinou osobu, aby... Aby se vydávala za Doňu Lucii del Vadore. Byl jsem hanebně šarně podveden. Neměli jsme to v úmyslu, pane. Žete, pane. Prosíme za odpuštění, pane, ale vás jsme nečekali. Taková baba ohyzná s parukou. Ta paruka musela být. Vyhoďte tu osobu z mého domu. Už jsem vstoupila. Štěpáne. Vyhoďte tu babu. Kdo? Kdo jste, pane? Charlie odjeda z Brazílie, zprava si opic. Tak teď si to vytrh. Lord Faycourt Beverly k vašim službám. Tetičko, to je on! A já mu říkám, že ho mám ráda. Co to má znamenat? To znamená, že jsme se všichni tři, já, Jack i Charlie, provinili. A musím je prosit za odpuštění. Obzvlášť se omlouvám já, protože nebýt mých svůdných půvabů, zajisté by se nic nestalo. My k tomu připojeme svoji nejhlubší omluvu. A výraz upřímné lítosti. Skandal! Skandal! A kde je listina, kterou jste na mě podvodem vylákali? Mě! Mám já! Starším, tlačo, mardenoval starším! Dovolíte? Ten dopis je adresován a byl doručen Doně Lucii del Vadore. Ale ona není Doně Lucia del Vadore. Ne, ale já jsem. Vy? Lucie! Dovolte, abych se vzdálil. Také se raději vzdálím. Charlie, může mě žalovat za nedodržení manželského slibu? Ne. Charlie, totiž pane Wickhame, že se nestydíte takhle klamat strýčka Štěpána.
A nesuďte nás tak přísně, Amy. No jsem také spoluviník. Mlčela jsem, když jsem na svém místě našla jinou dámu. Ublížili jsme vašemu stričkovi, ale pokusíme se to vynahradit. Amy má pravdu. Jack je taky povedené klípko. Nebojte. Dohlédneme na něj společně, až budu jeho maminkou. Maminkou? Ano, Dunia Lucia mě sice také oklamala, za to mi prokázala tu čest. Zkrátka, kuku, budeš mít novou maminku a ta už tě naučí. Lorde Fankurte Beberly, vy jste ale přece provedl něco, co se nedá odpustit. Vylákal jste důvěrné přiznání od mladé dívky. Vím to a prohlašuji, že jsem bude nejpřísnějšího trestu. Ale pokud bude stačná dál já souhlasit, odsedím si to v žaláři manželském doživotně. Tetičko! Kde je můj syn? Zde, maminko. Nezasloužíš si to, ale tu máš. A Charlie, ten dopis platí i pro tebe, ale koukej si to zasloužit a víckrát svou dívku neši. A vy, pane? Já chci být věrný své nastávající a s jinými ženami nechci nic mít a proto dovolte Doně Lucie a Sire Francisi, abych vám jako svatební dar věnoval prasete poslední toaletu Charlieovi tety. No prasete! Come on.